S příslovími v podstatě. Spíš o paradoxech přísloví, kdy na jednu stranu rozbitý zrcadlo přináší smůlu a na druhou stranu střepy přináší štěstí. Tak mně přišlo, jako, že ty paradoxy v těch příslovích, hodně jsem to studoval, hodně jsem hledal a našel jsem toho mraky. A nejenom v Čechách, ale v podstatě po celém světě, kdy jedna věc přináší štěstí, ale o 50 km dál už je to vlastně opačné. Takže tak nějak. Takže v tom textu můžete najít některé takové jako čáp přináší většinou lidem štěstí, ale když ho vidíte na kupě Vltavy, tak je to jedna z nejhorších záležitostí, kterou můžete v životě potkat. Ano, ano. Se střepu zrcadel, tím jedním pro štěstí do kůže vyryjí prastará znamení. Přes pole 4 lístků maják tam světlem svým černým kočkám ukáže světlo na konci tunelu. Na křídlech Pegasu naděje plotí bez naděje, hřebcům však pro štěstí podkovy upadly. Čápy si uslali na kupě Vltavy, zahnal je k úsvitu podomní kominík. Když obě hlavy jsou, na výběr nemaje, odkopneš ropuchu na cestu okraje. Jak si kdo ustala, tak lehne si v čekání, úsvitu dočká se květnatá neděle. Havran, co kráká teď ve vedlejší údolí, ví, že staráš se jenom to, co nebolí. Se střepou zrcadel, tím jedním pro štěstí do duše vyryjí znamení naděje. Děkujeme, střepy.